Tak ahoj kamarádi rybáři, jsem znovu na rybách. Poté, co jsem zveřejnil na svém YouTube kanálu video o první část techniky rybolovu o zavážení, tak mi všichni volali, kde jsou ty montáže, protože jsem o tom mluvil, tak konečně jsem se k tomu dostal, takže tenhle ten díl budu věnovat vlastně montážím, které používám. Je řada různých druhů montáží, ani o jedné se nelze říct, že je špatná nebo dobrá. Je asi velmi důležité umět správnou montáž použít na správné vodě a ve správný okamžik. Já se budu soustřeďovat na dvě základní montáže, které používám při zavážení, což je taky důležité, protože montáže na házení, to je samá kapitola sama o sobě, a protože taky už dneska jezdím do toho Chorvatska na další místa, kde se háže, tak tomu věnuju nějaký jiný díl, kde vám ukážu materiály, háčky a způsoby montáží, které vlastně používám při nahazování, aby se to nezamotalo a současně, aby to bylo co nejefektivnější. Co je důležité? Když jsme se bavili o lodi, abyste mohli zavážet, musíte mít loď a ideálně dobrou loď, takže tam to znamená nějakou investici. Ale tohle si myslím, že investice je relativně malá při té drahosti těch rybářských potřeb, které vlastně dneska jsou, ale strašně důležitá, protože na rybách rozhodují z mého pohledu dvě věci. První věcí je poslední, jak vypadá poslední metr, který leží ve vodě, aby to bylo pro kapry zajímavé. A druhá montáž, nebo druhý faktor, který je důležitý a možná ještě důležitější, je v podstatě, jak ty ryby vůbec najít, to znamená lokalizace ryb. Pokud někdo zvládne technicky tyhle ty dvě disciplíny, pak je předurčen k tomu, aby byl úspěšný. Jestli chytáte na prut za 2000 korun anebo za 20 000, ten kapr to nepozná. Je to jenom váš komfort a otázka vaší peněženky. Stejně tak, jestli máte naviják za 2000 nebo za 20 000, i to je tomu kaprovi úplně jedno. Ale jak vypadá montáž ve vodě, to je jedna z těch klíčových dvou věcí, které si myslím, že je potřeba umět. Takže si myslím, že o montážích to určitě nebude jenom tenhle ten jeden díl, ale bude jich mnohem víc. Ale teď v téhle chvíli se budu věnovat jednomu typu vody, zavážení a dvou typů montáží. Jsou v podstatě dvoje proto, že jednu používám jako popapku, nebo na popapku, a druhou používám buď na potápivé boilies, nebo neutrálně vyvážené boilies, anebo na takzvaného panáčka. Na tu popapku používám standardní montáž, kterou dneska máme, všude se to na nás valí ze všech stran, se jmenuje Ronirig, akorát mám takovou malinko specificky upravenou verzi toho Ronirigu, uvidíte to. A druhá věc, kterou používám nejčastěji na standardních vodách, je dělená montáž. A i tady vám ukážu, z čeho se ta moje dělená montáž skládá a hlavně proč ji tak skládám. Protože je strašně důležité vědět, co tou montáží chceme vlastně docílit. Jak to v té vodě vypadá a když si představíte, jakým způsobem se kapr krmí, tak přizpůsobení té montáže nebo vyladění v různých drobnostech je klíčovou záležitostí, která vás dělí od záběru anebo taky ne od záběru. A poslední věc, kterou chci říct v té první úvodní části, je, že každou z takových montáží je potřeba odzkoušet. Takže pro boha, nebuďte líní. A když něco vyrobíte, tak to musíte vyzkoušet. Víte, kolik typů popapek, každá má jinou nadnášivost. Jestli používáte 12, 14, 16, 20. A když používáte pořád stejný typ návazce, tak jednou vám to plandá nad dnem, někdy vám to leží na dně a jenom občas se trefíte do toho, že to je správně zvednuté, tak jak by takový popap měl vlastně vypadat. A stejně tak i u montáží, které pokládám na dno. Teď budu mluvit o těch dělených montážích. Má to svoje zásady a potřebujeme vědět, proč to tak je. A měli bychom si to i v té vodě odzkoušet. Takže tolik na úvod a teď se budeme podívat v dalších videích na ty konkrétní montáže. Tak pojďme se podívat na první montáž, kterou používám na popapku. Používám 12, 14, někdy 16, někdy 18, někdy dokonce 20 a tomu přizpůsobuji velikost toho háčku. Ve většině případů si ty háčky dělám sám, ale někdy, když je člověk líný, dneska je spousta firem od Foxe, Gardnera, Neše a dalších,
který už dneska dělají hotový runnerik. Není s tím tady žádný problém a já se nebudu zdržovat s tím, jak takový runnerik vyrobit. Konec konců takových videí je na internetu spousta. Já vám chci jenom ukázat teď na začátek u toho runneriku, jak vypadá vlastně výsledná montáž. Ve všech případech používám olovinou šňůru. Jo, to je zase na vás, jakou využijete, jestli si budete dělat sami, chcete ušetřit peníze, anebo jestli si budete kupovat hotovou. Potom je tady klasická závěska na olovo, to je v podstatě standard. A dál je vlastní runnerik. Všimněte si jedné věci, že ten runnerik, který dělám, tak je udělán z fluorokarbonu. Toto je celé fluorokarbon, který si vlastně vyrábím sám, abych měl různé délky. Někdy potřebuji kratičkou, někdy zase naopak delší. Tahle ta je zhruba těch 28 cm, tu standardně používám na normální vody. A ta koncovka je vlastně klasická. Vyvážení znášivosti popapky je potom uděláno tímhletím bročkem. To mám vlastně, to je, myslím, tuším, vyrábí Fox v různé velikosti, kde tam vložíte vlastně ten vlasec, vmáčknete do toho gumičku, odstřihnete to, můžete s tím pohybovat nahoru dolů a to vlastně tvoří tu standardní zátěž. Tady musí být ten kloubek, takže když to leží ve vodě, pak to vypadá takto. Tohle je správná prezentace runnerigu a ještě by mohla být tak, že ten háček se opře špičkou vlastně o dno a takhle tam vlastně visí. To je jediná možná přípustná ta, jinak vám runnerig fungovat nebude. Pak vám ukážu, jakým způsobem a z jakých komponent ho vlastně dělám, aby ten výsledek vypadal takto. Tohle je velmi důležité. Druhá montáž, které se budu věnovat, která je určená při zavážení a pokládání, je vlastně ta takzvaná dělená montáž. I v tomhle případě vám na začátek ukážu vlastně ty základní součásti. Opět je to standardní olověná šňůra, která má tady klasickou závěsku. A pak opět dělenou šňůru používám velmi tvrdý fluorokarbon, který mám udělaný dopředu, ukážu vám z jakých komponent. A pak vlastně ta poslední část, která je vlastně měkká, to je vlastně tato šňůrka. Tady je obratlík s velkým kroužkem na konci a jemná šňůrka, háček a tady jsem vlastně udělal prezentaci na panáčka. Všimněte si, že u toho háčku většinou to mám posunuté, mám tam ještě vlastně takovou bužírku, kterou posunu ten vlas vlastně až téměř do spodku toho háčku. Takže vlasec jde rovně a dál pokračuje rovně vlas. Ten typ prezentace se mi jakoby nejlépe ukázal. Také to možná budete vidět líp. Zase vám ukážu součásti a proč tenhle ten způsob vlastně funguje. Protože toto je tvrdá část fluorokarbonu, který takhle leží na dně. A tohle to kyvadlo, tohle je podstatné. Tahle ta měkost v tom kloubku, aby ten kapr při tom nasávání to správným způsobem získal. Takže tohle je montáž, kterou tady používám a která se mě ohromně osvědčila. Nutno říct, že chytám na vodě, kde je takové normální dno. Nejsou tady nějaké překážky, nejsou tady ani příliš vásky. Samozřejmě jsou tady i mušlové pole a další věci, ale není to žádný zásadní problém. Je to relativně čistá voda. V okamžiku, kdy budu chytat ve váskách, v travinách a tak, tak tuhle tu montáž budu muset přizpůsobit. Ale tohle je podle mého názoru nejúčinnější dělená montáž, kterou jsem si odzkoušel na takovéhle vodě a velmi rád ji používám. Samozřejmě pak se podíváme na další možné modifikace, ale to uvidíte v tom dalším videu. Tak pojďme se podívat na runnerig. Jak jsem říkal, většinou si háčky dělám sám, ale tady mám už nachystané. Pro vás možná jednodušší si háčky koupit. Většinou kupuju Cordu, Foxe nebo Gartnera. Mají různé velikosti, různé tvary. Je to otázka toho. Nejradši mám tento kulatý tvar. Tenhle zase víc používám potom na házení, když s runnerigem, protože runnerig je opravdu univerzální montáž a dá se s ní i házet. Ale pro zavážení, pro prezentaci znášivého boilies, tedy popapky, si myslím, že je ideální. Dál mám tady krimpovací kleště od Cordy. Nejlepší podle mě vlasec, jaký existuje na tuhletu montáž.
Jak se díváte dobře, je to dokonce 35-librový, 65, 0,65 mm. Skvělý vlasec, on je takový lehce nazelenalý, ale díky tomu, že je tvrdý, tak opravdu skutečně udržuje ten důležitý faktor, že máte tu montáž, vlastně tu koncovou montáž máte dál od olova. Pak si samozřejmě můžete udělat délku toho návazce, jak potřebujete. K tomu říkám, potřebujete tento vlasec, krimpovací kleště a pak samozřejmě tyhle ty krimpy malé. Kupuju 0,7 právě na tenhle velký vlasec nebo tlustý vlasec, ale používám i IQ od Cordy a pak používám třeba tyhle ty 0,6. Takže tyhle ty dvě je potřeba mít. Pak samozřejmě nůžky pro připevnění boilies, tenhle ten bite floss, tu vlastně umělohmotnou šňůrku, kterou potom v podstatě protáhnete, uděláte. No a samozřejmě potřebujete i nějaký takový anti-tangle sleeves, nebo jak se to správně jmenuje, v podstatě bužírku, kterou vlastně uděláte a dáte ji k tomu. Takže když se pak na to podíváte ještě jednou zblízka, tak tady je vlastně závěska, vidíte, že to je do rychloobratlíku nebo do toho rychloupínáčku převlečený ten krásným způsobem uděláte. Pak je tady pěkně rovná ta fluorokarbonová ta a pak tady vlastně vidíte ten háček a to. A tady ty jsou vlastně, to jsou ty krimpy, které jsou zatavené, musí tam zůstat vlastně to očko, aby ten návazec měl tu krásnou hybnost takto. To je to nejpodstatnější na celé té, proto tam musí být volnost a musí to tam, jak se říká, zůstat. Kdežto tady je to pěkně dotažené, to znamená, drží to ten fluorokarbonový návazec pěkně u země a vlastně zvedá se skutečně jenom tento koneček, ta prezentace toho boilies. Tak a máme tady připravené vlastně všechny věci na dělenou montáž. To je podstatné, ještě si jednou prohlédneme. Takže závěska, pak je anti-tangle sleeves, vlastně ten převlek, potom fluorokarbonová jašňůra, zakončená vlastně obratlíkem a potom měkký návazeček, háček s vlasovým rovnátkem a vlastně boilies. A teď se pojďme podívat, co na to potřebujeme. Samozřejmě, že začneme od toho, máme tady ty převleky na ten fluorokarbon, mám jich tady dostatečně. Tu fluorokarbonovou šňůru jste viděli, to je ten boom o 0,65 mm. Ten už jsem teď schoval, ale pamatujete si to z toho první části. Co se týká háčků, nejčastěji používám Centurion 2000 nebo Predator ve velikosti 4. Vynikající háčky jsou tyhle ty souly 4. A poslední době nejradši používám od Richmanky, tyhle ty Apexky jsou ve dvou variantách, je to Backup Point a Strange Point. Ten Backup Point jsou takové odlehčené, ty používám na této vodě. Když bych chytal na trošku těžší vodě s travama nebo s překážkama, použiju spíš ten kovový, anebo šáhnu po těch karprasech. Ty souly jsou takové univerzální, jsou také odlehčené a jsou vynikající, jsou ostré. Podstatný pro mě je, že na to chytnou 4, 5, někdy 7 kaprů, někdy to tam vydrží týden a ten háček je pořád neuvěřitelně ostrý. Ale pozor, už se mi také stalo, že jsem si koupil háčky a třeba 3, 4 z nich byly tupí už úplně na samém začátku, takže vždycky si ten háček odzkoušejte jeho ostrost, než ho dáte, protože není nic horšího, než vynaložit obrovský peníze za to, že jste někde u vody, ještě za to platíte, stojí vás to fůru peněz za krmení a boilies a další věci a pak tam necháte tupej háček a díky tomu přijdete o rybu nebo se vám vyřízne. Takže háček je pro mě úplně klíčová věc, proto o tom mluvím možná až tak příliš dlouho. U háčku máme samozřejmě další věci. Šňůrku, z které dělám tu koncovku, která je měkonká, tak ve většině používám nějakou normální klasickou šňůru potahovanou, kterou prostě svlíknu a tím pod tím máte jemňonkou šňůrku pletenou, která je super, většinou používám 25-librový, ale jestli použijete tuhle od Foxe, nebo od Neše, nebo od nějaké jiné značky, použijte na co jste zvyklí, je to celkem jedno. Jde o to, aby ta koncová šňůra byla pěkně měkunká, aby měla nějakou konzistentní strukturu, protože já mám plný penál starých typů šňůrek, které dělala firma Kriston, Mantis,
Silkworm, já nevím, jak se to všechno jmenovalo, to je přímo archiv, dneska už 25 let starý, a tyhle ty šňůrky už tak příliš hodné není. Tenhle ten typ modernější šňůrek je určitě důležitý. Háčky jsme si řekli, aby tam bylo to zahnutí, tak nedávám žádné smršťovačky, které potom ohýbám a pálit si s tím prsty. Prostě si normálně koupím tyhle ty krsky. Zase Korda podle mého názoru dělá úplně ty nejlepší. Buď kupuju médium, ty používám na právě háčky 4 a 6, a nebo ten large, jsou trošku větší, ty se dají použít buď na 4, anebo na číslo 2. Pak vám to na tom háčku udělá přesně tenhle ten efekt a je to přesně to, co vlastně potřebujete. Vidíte, že tam na tom háčku je ještě malá bužírka, tu si nastřihávám, ani nevím, kde jsem ji koupil, ale dávám ji tam, abych dokázal ten vlas posunout až na spodek toho háčku, anebo jiným způsobem zafixovat. Samozřejmě, že u boilies máte i malého stopera, aby se to boilies nepohybovalo po té šňůrce vlastně samovolně. Důležité jsou použité obratlíky. Když si vezmeme tu koncovku, to znamená u závěsky, tak tady u té závěsky používám vlastně tento rychloobratlík, protože ta montáž má na konci očko a krásným způsobem vlastně do toho vyměňuju celou tu montáž. Naopak tady, v těchto místech, mám obratlík, který má kroužek. To znamená standardní obratlík a ještě z kroužek, aby byla zachována vlastně ta co nejlepší hybnost. Používám dvě velikosti, ale standardně spíš tu větší, tu menší, když je ta celá montáž jemnější a používám třeba na jaře i osmičky, háčky a tak dále, takže tam je to celé, jak se říká, zjemněné. To znamená, tyto dva typy obratlíků jsou v podstatě pro mě důležitý. Samozřejmě potřebujete krimpovací kleště a zase tady vlastně ty malé krimpy 0,7 kvůli tomu boomu, to máte ten fluorokarbon zelený, který to drží krásně od toho. A to podstatné je, pak tady vidíte ten výsledek, takhle vlastně to mám nachystané a takovýchhle návazců s různou délkou vlasu si udělám několik a pak mám tady samozřejmě tu fluorokarbonovou část, která vlastně je zakončena právě tímhletím kroužkem a ty mám taky udělané. Takže mám na to takovýhle penál a udělám si různou délku, abych to mohl používat. Vidíte, tady mám ještě D-rigy z fluorokarbonu, ale tomu se teď věnovat nebudeme. A pak mám další penál, kde mám prostě jednoduše takhle nachystané hotové, nachystané nové návazce, které prostě jenom vytáhnu v okamžiku, kdy háček je stupený a tak. Takže je to velmi jednoduché a ještě jednou ten výsledek potom vypadá takto. Boilí se stoperem, háček, to vlasové rovnátko, krátká šňůrečka, kde na konci jenom vlastně malé očko, ten obratlík, fluorokarbon, který je zakrimpovaný těmi a na druhé konci vlastně převlek. Velmi jednoduché a velmi efektivní. Nejúčinnější montáž dělená na standardní vody, kde nemáte nějaké příliš velké problémy s tím. Ale samozřejmě, když zavážíte, protože tahle montáž by se zřejmě asi více motala v okamžiku, kdybyste nahazovali. Tak tohle video bylo takové trochu upovídané a chtěl jsem vám ukázat takové drobné nuance, protože to, co jste viděli, asi není nějak světoborné. Já si to jenom přizpůsobuju tak, jak mě to vyhovuje. Ten fluorokarbon s různýma délkama, který všechno si můžete nachystat dopředu a potom to, jak se říká, frčí všecko velmi rychle, když se cokoliv stane, dá se to rychle vyměnit, háčky, vypadá to dobře, je to velmi účinné, to znamená, tímhle způsobem je člověk vybavený na ryby a nemusí pracně vymýšlet další věci, protože to, co jste viděli, třeba ta dělená montáž, historicky jsme dělali úplně jinak. Vzali jsme klasickou potahovanou šňůrku, navázali háček bezuzlově, potom jsme nechtem stáhli trošku tu bužírku tam v tom místě, aby jsme měli ten měkký koneček, tam jsme dali nějaké plastické olovo, nebo jsme tam dali nějaké olůvko nebo broček a měli jsme vlastně dělenou montáž taky. Ale tím obratlíkem, tím kroužkem na obratlíku se vytváří mnohem lepší páka, ta hybnost toho
a je to prostě účinnější a taky je to efektivnější a rychlejší. Proto jsem o tom mluvil. Těch variant existuje velká spousta. Budu mluvit ještě i o nahazovacích montážích, ale to nachystám video někdy na nějaké příští ryby. Možná až vyrazím do Chorvatska, kde bude víc času, kde vám to ukážu i prakticky. Takže mezi tím, za ty 3 dny, co jsem na rybách, se podařilo pár pěkných kaprů, několik i nad 20 kilo. Takže další video už bude zase o kapříkách, ukážu vám pár pěkných, všechny byly chycený právě na tu dělenou montáž. Takže to jsem z toho měl radost, všichni byli krásně zaseklí ve spodním pysku, takže neměli šanci nějak utéct, což jenom prokazuje jakoby účinnost tahleté dělené montáže. Takže ukážeme 2 videa z kapříky a jestli zbude aspoň chvilinka času, bude trochu počasí, tak se budu věnovat jednomu velmi důležitému tématu, které považuji jako druhý faktor. Mimo těch posledního metru ve vodě, jak jsem vám říkal, tak ten druhý faktor je lokalizace ryb. Jak je najít, jak je hledat, jak zjistit tyhle ty podrobnosti, protože to si myslím, že je velký klíč k úspěchu. Tak doufám, že se k tomu dostaneme, když je tak na těch příštích rybách. Takže zatím díky a mějte se moc krásně.